tomu repu patří nějaký ten drsnější životní styl, můžou tam být nějaký rvačky a takhle, co se tam bere asi normálněji. Ale co když nějaký interpret napadne třeba na koncertě nějakého svého fanouška? Je to, že to ta komunita odsoudí a třeba nikdo by s tím pak nespolupracoval? Byly takový případy, můžeme tam zmínit, že Leo Beránek, to měl víc případů, Hector takhle napadl fanouška na koncertě. Jak ty se k tomu stavíš, nebo obecně ta komunita? Já si myslím, že že je tam část lidí nebo ta komunita, ty posluchači, který přesně se postaví na stranu toho fanouška, jak si, že prostě přesně Borec to nezvládá jako emočně, nebo nevy, tu, situaci ne, ty, tu situaci nevyhodnotil jako dobře a, a prostě selhal. Na druhou stranu tam je určitě část lidí, který se zastanou toho interpreta, že přesně neměl tam co dělat, co čekal, jako, že se stane a podobně. Jakože když mu vleze třeba ten fanoušek na pódium. Třeba, třeba. Hmm. Tyhle případy, co říkáš, se hlavně staly jako už dřív, hmm. kdy když se na to pohlíželo jako něco, že to se prostě děje, jako co čekal. Dneska v době téhle společnosti, která je jako hyperkorektní, jsem, že už by to jako by neprošlo a ten, nebo asi by jako prošlo, ale myslím si, že ta společnost má v dnešní době větší tendenci jako ti tu chybu úplně vmíst do držky a, a, skoro tě jako cancelnout, no. zrušit. Zažil si někdy ty takovou situaci, ne, že si někoho napad, to, to, to si určitě o tobě nemyslím, ale že ti vlastně nějaký fanoušek také na pódium a začal tě <laughs> tam otravovat. Já, jsem bohužel jako, jako dřív nezvládl třeba tu situaci a fakt jsem skočil do, do, do toho fakt? fanouška jako dolů, takže jsem rád, že bys to do mě neřekl, ale... <laughs> jako neřekl, já, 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 tě znám teď, že neznám tě. Rozumím, rozumím, já se, uh, Dřív nebo takhle. Když já jsem začínal, tak ty akce, koncerty byly úplně na jiný úrovni. Bylo to jako bylo to víc jako amatérský. Do teď bych řekl, že, že ta, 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 scéna jako těch, těch, klubů a podobně ten booking funguje hodně poloamatérsky. Ale prostě zažil jsem situace, no, kdy prostě borecně jako šel do třetí řady, hralej fakoval a mě bylo, já nevím, Kolik? 16, třeba 17. A prostě se to nezvládá, tak se na něj skočil. Jako no. A on přišel na tvůj koncert a celou dobu tě tam No, já si myslím, že to byl nějaký jako, jaký festival, kde vystupovalo víc lidí, hmm. ale nutno podotknout, že prostě fakt to byla jako úroveň, nevím, 16 let, testosteron. Uh, <laughs> lidi tam jako hodně opilí, prostě tohle, já jsem možná měl něco vypito a, a zpětně jsem tu situaci jako nedal dobře, těžko říct, jestli si to mám jako dávat za vinu, když mě bylo 16, víš co, to dělá spousta lidí, že se popere jako z větších kravin asi, ale no jak jsem mu jako ten jeho hrdinský čin jako chtěl asi vrátit, tak jsem to prostě udělal. A jak to dopadlo? Jako, že prostě z... já už se asi nebo... Jako odtáhli prostě, nebo to je fakt hrozně dlouho. Jako... A pak to ještě dohrál. To možná jo, jako, já jsem tady těch situací zažil víc, jo. prostě ty rvačky na těch koncertech jsou asi běžní, nebo dřív bývaly běžní to prostředí, prostě takový je, lidi jsou v opilí, uh, mladí, mají v sobě jako spoustu ega, testosterenů, nevyřešených věcí a prostě to, to se jako děje. Jo. Mm. Mně to vlastně nepřijde vlastně nějak jako, se ptá, to je standard prostě na těch koncertech, nebo jestli jsem zažil něco jako jiného. Uh, jestli si to zažil a jak vnímá ta komunita reperská teďka, když se uh. něco takového stane? Jasně, ty zmiňuješ teda věci, co se staly před lety, ale teďka, kdyby se něco takového stalo? No říkám, někde. asi, asi ta společnost by měla větší jako tendence to jako Možná ta společnost, kritizovat, ale, ale, ale přímo posluchači, přímo repová komunita. Spíš ty umělci, třeba kdyby nějaký jiný rapper, teďka nevím, napad nějakého fanouška ne, na koncertě, jestli by to vlastně bylo. Proto nedávno stalo kauza, kdy, kdy Hugo Tox vlastně nějak na majá lesu hodil nějakou flašku do lidí, polejval to, lidi ho bučeli, fakovali, jeho DJ tam skočil do lidí. A všem jsem se vlastně na té kauze to, že tou společností nebo i tou komunitou. Je nutno říct, že prostě ta komunita je jaký hodně roztříštěná podle toho, koho konkrétního poslouchají. Hmm. Přesně tam lidi čekali na nějakého jiného svého oblíbeného interpreta přiš a věděli harmonogram, věděli lineup, že tam tenhle bude, bude hrát, a prostě tam stáli a bučeli. To mi zase přijde jako absolutně nevychovaná jako smečka prostě lidí. Vím, že tehdy společnost to vnímala tak, že že to jako víc odsoudili, že to vlastně udělal, že tam skočil ten jeho DJ do těch lidí, protože přesně tam 40 letý DJ skákal jako na 16 letýho kluka, nebo, tak jako řekněme si na že to úplně nebylo vyhodnocení ty situace, ale vymyslím, že, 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 že pak to jako dořešili dobře, jo? že se vlastně nikdo nepřišel moc žádný k žádný újmě, on se mu omluvil nějak jako chlapsky to vyřešili v pohoda. Uh, ale vím, že ta společnost byla nakloněna tomu, že prostě tohle by se nemělo. Jako. To násilí prostě na těch koncertech. Jo, tak jako, ono, to, že tam někdo bučí, tak si o ně můžeš myslet jako cokoliv, že může můžeš mm. přesně jako jinam, nebo prostě projevuje svůj názor, ale jako skočit do těch fanoušků. To ti asi moc dobrou reklamu neudělá. Myslím si, že pak nějaký lidi si rozmyslejí, jestli půjdou na tvůj koncert jako když vidějí, že to já by bez, se stalo na Ale poslední... svojí roli, hmm. kdyby mě se tohle stalo na koncertě, na koncertě teď. Tak já, já si nedokážu představit, že bych tam jako šel mlátit ty lidi jako prostě, který mě fakují nebo bučej. A na druhou stranu, kdyby mě někdo vlez na pódium a fakt nějak fyzicky obtěžoval, že prostě by to třeba security nestihl jako nějak vyřešit tu situaci a podobně, a borec by mi fakt, nevím, třeba po mě hodil flašku nebo něco, tak asi v tu chvíli jsem schopný jako mu to nějakým způsobem vrátit jo, v rámci sebeobrany nebo prostě mm. něčem, Jo, tak no. to se asi jako počítá, že když tě jako vložně napadne, no. tam spíš jde o to, že kdyby se jako ty Takhle za ním. je pravda, že ten 40 letý týpek by měl mít asi jako větší rozum <laughs> než ten 16 Já si že on to no. pak jako reflektoval nějak zpětně, že to, že, že toho lituje, že to jako mm -hmm. nezvládne nebo něco, ale nevím, nechci mluvit za nikoho. Absolutně, A, a tu no. ochranku, jak si zmínil, to si řešíš ty sám mm -hmm. na, ka na, každý koncert, nebo to je v režii toho To je v režii Idol, toho, toho, klubu. Nebo aspoň mm -hmm. u mě to tak je, že prostě to jedna z podmínek toho koncertu, prostě zajistit uh, přesně hlídanou backstage, uh, vyklizený pódium předtím, než tam prostě budeme vystupovat a, security prostě u pódia, aby hlídal přesně nějaký tady ty situace. Nějaký speciální věci do backstage, máš, co chceš vždycky na koncertě? Ovocnou mísu. <laughs> máš rád ovoce? <laughs> mám rád ovoce, no, A to podle mě bylo i v tom v třinci, jak hrál, že, že tam bylo ovoce. Já to mám všude, já mám všude. To ovocnou... bychom to snědli, Aha. <laughs> <laughs> Aha. Ovocnou mísu, to je takové mu jako specifická věc. No. Mám rád cukry, když, hmm. když si můžu před koncertem a i doplnění po koncertě. <laughs>